Předseda Starostů a nezávislých a místopředseda Poslanecké sněmovny Petr Gazdík. Dobrý den. Hezký dobrý den. Starostové a nezávislí se před koncem roku začali snažit dát dohromady jakousi třetí politickou sílu. Podle toho, co jste říkali minimálně v rozhovoru pro Mladou frontu dnes, by měla být složena ze 17 regionálních hnutí a 3 celostátních. Jak se vám to daří? Snažíme se. Zatím se to daří. Nicméně ten výsledek je z mého pohledu ještě daleko. Právě proto, že ta síla má být složena z tolika subjektů, že vyjednáváme s mnoha regionálními osobnostmi, které z našeho pohledu by měly, nebo už dávno měly posílit parlamentní řady a kvality Poslanecké sněmovny, tak právě proto ta jednání nejsou jednoduchá a ten výsledek ještě bude chvíli trvat. Prosím, mějte strpení. Já ho mám. Ale může se taky stát, že to nedopadne, ale z mého pohledu je důležité se o to alespoň pokusit. Ta třetí síla, to je myšleno třetí síla vedle ČSSD a hnutí ANO? Ano. Nebo raději jo. Chápu. A vy chcete porazit? Samozřejmě, že chceme porazit. Chceme porazit, chceme uspět ve volbách a chceme prosadit svůj program. A i proto jsou ta jednání tak složitá, protože vytvořit program, který spojuje tolik subjektů a osobností, není jednoduché. A kromě toho to samozřejmě má další aspekty. To je, jakou formu to bude mít, těch možností je celá řada. Máme tady nějaké omezení, které dávají volební zákony, třeba 5% klauzuly pro jednotlivé strany nebo hnutí. Pak jsou samozřejmě jednání uvnitř těch stran, aby to mělo nějaký smysl, tak to nemůže být tak, že Gazdík to své straně nařídí nebo další straničtí lídři. To musí vycházet ze spodu od těch lidí a oni musí chápat, že je to prospěšné pro tuto zemi i pro ně samé. Já vím. Já jsem se ptal, jestli porazíte nebo jestli chcete porazit tedy ty dvě předchozí síly. No bez zesporu. Z jednoduchého důvodu. Když jsem se díval na volební preference v prosinci, ať už od STEMu nebo od CVVM, tak to minimálně u Starostů nevypadalo na nějaký extrémní úspěch. Jedna vám dávala 1%, druhá něco malinko přes 4% ve volebních preferencích. Pane rektore, Starostové mají v tomto směru trochu problém, protože oni ještě do nedávna byli vnímáni jako součást TOP 09 a nebo spolupracující subjekt s TOP 09 a celá řada občanů nás tak vnímala. Ty volební preference třeba v krajských volbách byly u některých krajů ještě horší a přesto jsme celostátně dosáhli 9,96% hlasů. Když se čtu veškeré hlasy odevzdané v krajských volbách v České republice, tak Starostové i koalice dosáhly 9,96%. Narážím na to, jestli prostě není mylná ta představa, že když dáte dohromady kolik 17 a 3, 19 hnutí nebo politických stran, jestli to dohromady dá ten úhrn, jako kdybyste spočítal veškeré jejich preference. Samozřejmě, že ten úhrn není součet preferencí a my to neděláme tak jako součet preferencí. My to děláme a to, co se v krajských volbách osvědčilo jako souhrn osobností, kteří něco ukázali ve svých regionech, kteří něco umí, kteří jsou úspěšní ve svých oborech, kteří jsou zkušení starostové, podnikatelé, lékaři, vysokoškolští učitelé, lidé zkrátka, kteří něco umí. Počkejte, pane předsedo, abych tomu správně rozuměl. Vy se tedy domlouváte s jednotlivými lidmi, kteří by potom byli na kandidáce do Poslanecké sněmovny? Ne, domlouváme se s jejich hnutími, stranami, které je zastupují. Ale pokud chcete dostat do vysoké politiky větší kvalitu, a já si myslím, že současná politická scéna, ta větší kvalita jí chybí už z toho důvodu, že lidé se dnes masivně prostě do vstupování do jakékoliv strany prostě nehrnou. A tím pádem ty kandidátky stran jsou o tom, že vybíráte z menšího množství lidí, než byste mohli, kdyby větší množství lidí do politických stran a hnutí vstupoval. To rozhodně ano. Proč do toho nejdete sami? Vždyť vaše členská základna už jenom tím, že čerpáte ze starostů, je velká. To se může stát, možná ty jednání nedopadnou a Starostové do těch voleb prostě půjdou sami nebo respektive s některými spolupracujícími regionálními subjekty. Nicméně z našeho pohledu má cenu hledat ten průnik i s dalšími celostátními stranami, jako je KDU, ČSL, SNK, ED nebo soukromníci, protože hlasy středových a středopravicových voličů dnes z mého pohledu leží na zemi. Je tady určitě část, která nechce volit Andreje Babiše nebo nechce volit ty takzvaně kamenné staré politické strany a kteří se ohlížejí po něčem, co naplní jejich ideál jinak. A to jim chceme přinést. Já rozumím tomu, třeba i pro vás by to byla alternativa, pane rektor.
Těžko říct. Chápu, že jsme, pokud budou volby v tom termínu, v jaké mají být, takže jsme 3/4 roku před volbami zhruba, pokud se nepletu. Ale vy prostě míříte někam mezi 20-30% volebního zisku, abyste vůbec měli šanci, jak si porazit ty dvě předchozí síly. Nebo se pletu? Tak momentálně u preferencí ČSSD to tak úplně nevypadá, pokud přijmu vaši pokud hru a budeme se bavit o preferencích. Pokud chcete porazit i hnutí ANO, tak tam budete muset mířit. My bychom samozřejmě rádi. Nicméně volby určují výsledek, ne preference. Prostě to, já, že dnes momentálně má preference. Čím chcete porazit hnutí ANO? Programem a osobnost. Hnutí ANO nemá propracovaný program a nemá tolik osobností, jaké nabídneme my. Je to málo? Já nevím. To se co byste vy jako volič chtěl víc než program a osobnost? Zajímalo by mě třeba, jak bude vypadat to výsledné něco, co bude, já nevím, pod hlavičkou Starostů a nezávislých kandidát, nebo to bude koalice. To je právě součástí teď jednání. Těch forem může být několik, může to být koalice, tam je omezení těchto, může to být na kandidáce jedné z těch stran, může to být nová volební strana. To jsou v zásadě tři možnosti, o kterých jednáme. Já teď nebudu prozrazovat víc, protože to je součást také těch jednání. Jak jste daleko vlastně v těch jednáních? My jsme začali někdy v polovině prosince, mezi tím byly Vánoce, takže řekněme, jsme někdy, z mého pohledu jsme někde ve čtvrtině. Máte pocit, že to někde vypadá nejnadějněji? Mám pocit, že se má o to cenu snažit. Mám pocit, že tato země si to zaslouží a že doba, kdy politika jenom rozdělovala, nebo kdy se jenom rozděluje, kdy se nespojuje, už skončila. A Starostové se snaží spojovat a my se o to pokusíme. Jestli to vyjde nebo nevyjde, já nevím, ale chci se o to pokusit. Vy jste zmiňoval některé strany nebo hnutí, zmiňoval jste soukromníky, s nimi je nějakým způsobem minimálně finančně spojen Ivo Valenta, senátor, který stojí za, řekněme, hazardním gigantem Synod. Mm-hmm. Jeho peníze v případné předvolební kampani by vám nevadily? Jednak zákon o financování politických stran a hnutí výrazným způsobem omezuje ty možnosti. Dnes už jakákoliv právnická osoba od 1. ledna může dát maximálně 3 miliony korun. Otázka stále zůstává. Starostové rozhodně nejsou příznivci hazardu. My chceme spolupracovat se soukromníky jako s entitou, kteří sdružují tisíce drobných živnostníků a podnikatelů. My jsme si osvědčili spolupráci se soukromníky v Plzeňském kraji, předtím jsme spolupracovali v některých krajích regionálně a z našeho pohledu je s nimi dobrá spolupráce, takže jednat s nimi má smysl. Ivo Valenta určitě v těch volbách kandidovat nebude, on je senátor, není ani členem soukromníků. Ta moje otázka zněla jinak, jestli by vám nevadily případné peníze pana Valenty v předvolební kampani, která by se odehrávala i na vašich kandidátkách? Neumím vám na to teď odpovědět, jestli by nám, to je otázka spíš po celostátní výbor, zatím jsme se nad tím nezamýšleli, já a priori si nepřeju peníze od hazardu. Víte, starosta, který odřezával oběšeného, kvůli který zemřel nebo spáchal sebevraždu kvůli hazardu a ví, co hazard dělá, tak není příznivcem. Na druhou stranu nejsem naivní a vím, že hazard úplně zakázat v jakékoliv formě nejde, že pak vznikají nějaké černé herny a možná ty důsledky jsou pak ještě horší. To, co nám se podařilo i v tom minulém období, je zrušit některé loterijní nadace a dát tomu mantinel. Vy jednáte s jednotlivými stranami, jmenoval jste soukromníky, tak předpokládám, že jste si, bych tak řekl, možná dělali rešerše o tom, s kým vlastně jednáte. Takže určitě ano, ale já nechce se mi úplně věřit, že byste neměli vyřešenou otázku, jestli peníze z hazardu chcete do své předvolební kampaně nebo ne. Neřešili jsme ji doposud. My jednáme se soukromníky a bavíme se zatím za sebe, o formě. Za předsedu Starostů a nezávislých říkáte co? Já jsem připraven spolupracovat se soukromníky a od strany soukromníky získat peníze na volební kampaň. To je bezesporu. Od Ivo Valenty zatím ne. Vím, že podpořil jednoho našeho senátora ve volbách v rámci nějakých osobních vztahů a to je věc spíše toho senátora. Takže vlastně, jestli to chápu správně, tak principiálně by vám to nevadilo. Principiálně by mě to vadilo, nicméně znám mantinely a nejsem na to rozhodnutí sám.
Když jsem se ptal, jestli to z nějakou stranou vypadá, řekněme, nejlépe, tak jsem možná narážel na prohlášení předsedy lidovců Pavla Bělobrádka, který říkal, se starosty dobře spolupracujeme v Senátu, kde naše kluby často zasedají společně, máme spolu velmi dobré kontakty na krajské a komunální úrovni a konečně spolupracujeme i s jejich zástupci v Evropském parlamentu. Nějakou logiku to vytvoření bloku dává. Není to nejlogičtější partner? Nebo se pletu, když to tak vidím? Víte, přednedávnem se nás snažili některá média posouvat do toho, že náš nejlogičtější partner je Andrej Babiš, protože Andrej Babiš prostě nemá ty osobnosti na ty kandidátky a kdyby se spojil s těmi starosty, tak by vytvořil nějaký blok, který jenom by zcela jistě vyhrál. Já vás nikam neposouvám, já jasně. Se vás ptám. S KDU-ČSL ta spolupráce, a pan kolega Bělobrádek, jak jste ho citoval, to říkal, v Senátu je velmi dobrá, v Evropském parlamentu jsme v jedné frakci, spolupracujeme v některých krajských zastupitelstvech, prostě funguje. Z hlediska programu je to celkem přirozený partner. Dokdy se musíte vlastně dohodnout, v jaké formě vlastně půjdete do sněmovních voleb? Teď se ptám vás jako předsedy starostů a nezávislých. Musím se dohodnout z mého pohledu do sněmu starostů, který je 25. března. Ten je tím nejvyšším orgánem starostů a nezávislých, který by měl odsouhlasit, v jaké formě budou starostové kandidovat v parlamentních volbách. Proč vlastně nepokračujete v té úzké spolupráci s TOP 09, tak jak to bylo v minulých letech? Proč nepokračujeme? Ta smlouva, kterou jsme uzavřeli s TOP 09, tak se volebně vyčerpala, ona skončila a my jsme se rozhodli, že v ní nebudeme pokračovat. Jsme poněkud sebevědomější, takže už nechceme být s podporou starostů, jo? Nechceme jít na kandidátku žádné jiné strany, to je a priori to zadání. Já chápu, že jste sebevědomější, nebo že to říkáte, pane předsedo, ale vy... Minimálně ty volební výsledky v krajských volbách nám s tomu opravňují. Jinými slovy, ten váš dosavadní partner se ukázal jako příliš slabý, že by byl potenciálním rizikem pro vás. Volen. Ale vůbec ne. Spolupráce s TOP 09 z mého pohledu byla dobrá. Ta spolupráce této zemi přinesla několik velmi dobrých zákonů, které nás posunuly. My jsme se zásadním způsobem, ten poslanecký klub i senátní klub prostě funguje, ale my jsme se jako starostové tak rozhodli celostátní výbor, že tu smlouvu v té formě, v jaké byla, nechceme prodloužit. To já vím. Jenom... Řekli jsme TOP 09, jestli mě necháte domluvit, že bychom chtěli spíše hovořit o širší spolupráci, o které jsme spolu mluvili na začátku. A TOP 09 nám řekla, že oni se nechtějí bavit o širší spolupráci, že se chtějí bavit pouze o bilaterální spolupráci. V takovém případě my jsme říkali, že se omlouváme, ale že tu smlouvu nechceme prodlužovat. No a to je zatím konec těch jednání s TOP 09. Uzavřeli jsme 22. prosince dohodu o vzájemném vyrovnání, kdy jsme výrazným způsobem zjednodušili ty závazky, myslím tím finanční závazky. Součástí té dohody je i to, že náš poslanecký klub a senátní klub bude fungovat dál a veškeré závazky, které jsou i krajích politické, budou fungovat dál. Což považuji za obrovský úspěch, protože si nepamatuju, kdyby tady dvě strany se rozešly v takovémto míru a pohodě, kdyby tu spolupráci završili dvoustrannou dohodou. Tak to z mého pohledu má vypadat. Jenom vy i do budoucna, minimálně po zbytek volebního období, budete místopředsedou poslanecké sněmovny? Domnívám se, že ano, pokud mě k tomu můj poslanecký klub, který mě do té funkce nenominoval, nebo se nestane, že 80 poslanců se sbírá své podpisy, rozhodně. Vyzve mě a pak v tajné volbě mě odvolá, tak patrně ano. Mají starostové a nezávislí svého kandidáta na prezidenta? Já bych ho nenazval úplně svého. Jak jsem říkal, my se snažíme spojovat a my hledáme osobnosti, které budou schopné postavit se Miloši Zemanovi. A nejenom proto, že by se měli stavit Miloši Zemanovi, ale i proto, protože když už jsme jako zákonodárci uzákonili přímou volbu, tak bychom vám, občanům a voličům, měli dát možnost, aby si měli z koho vybrat. Takže se snažíme, momentálně jednáme asi s 5 z mého pohledu dobrými kandidáty a snažíme se a budeme se snažit pro ně získat podporu, případně jim sami poskytnout logistickou podporu, sbírání podpisů, podpisy našich senátorů, či jakoukoliv jinou formu podpory, kterou si řeknu. Vy počítáte s tím, že bude Miloš Zeman kandidovat?
pokud nebude kandidovat, tak platí také to, co jsem říkal, že pořád vy občané dostanete, pokud těch kandidátů bude širší možnost. Na první dobrou jste řekl, že hledáte někoho, kdo by se mohl postavit Miloši Zemanovi. To je jedna část. Druhá část, když Miloš Zeman nebude kandidovat, tak je tady ta možnost, aby si občané měli z koho vybrat. To znamená, vy vidíte minimálně 5 lidí, kteří by se úspěšně mohli postavit, pokud by Miloš Zeman kandidoval i ve druhém období. Ano. Ne všichni z nich musí kývnout nebo musí říct ano. Já jsem říkal, řeknu to na rovinu už mnohokrát veřejně, že podle mého názoru by jedním z takových lidí mohla být Dana Drábová, ředitelka úřadu pro jadernou bezpečnost. Já bych si to osobně strašně přál, ale zatím její odpověď je ryze negativní. Ale není důvod s ní o tom nejednat. Když jsem si už v červnu minulého roku přečetl váš tweet, který mluvil o Josefu Baxovi, předsedovi Nejvyššího správního soudu, a který zněl, to by byl prezident s velkým P, tak znamená to, že on je tím dalším v té pětici? Myslím, že pan Baxa je jeden z těch, kdo to odmítli, a já mu rozumím. Mm-hmm. Já vím, že se asi zeptám marně, ale kdo jsou další čtyři? Prosím, ta jednání se mají vést s těmi lidmi a já bych nechtěl vzkazovat národu mediálně, kdo by byl dobrým prezidentem. Proto se musí rozhodnout ten člověk sám, musí to oznámit sám. To nemůže oznamovat Gazdík v DVTV. Chápu to správně, že teď několik lidí má od vás v podstatě nabídku, jestli by se nechtělo pustit do boje o post prezidenta. Ano, s tím, že my jsme ochotní je podpořit, jak jsem říkal, logisticky, finančně, jakkoliv si řeknu. A dokdy by se ti lidé měli rozhodnout? To je u každého individuální, každý má svůj čas a prostě ta jednání povedeme a budou pokračovat dál. Když nám řekne někdo ne, tak budeme hledat další osobnost. Považuji to jako svou povinnost politika, který zvedl ruku pro přímou volbu. Já jsem možná akorát špatně četl někde, co si v nějakém článku, ale nejste už dohodnuti s jedním z nich? Nejsme. Nejste? Nejsme. To jsem se pravděpodobně úplně zmínil. Nevěřte zmínili. Všemu, pane redaktore, co píšou v různých článcích. Na čem bude záviset úspěch toho člověka, který se rozhodne, a zejména v momentě, kdy se ukáže, že Miloš Zeman bude kandidovat i do druhého období? Na čem bude záviset úspěch toho, kdo by se mu chtěl úspěšně postavit? Bude záviset na tom, jestli dokáže spojovat. Jestli dokáže spojit lidi, dokáže spojit různé politické síly, dokáže obět tuto zemi a bude dokázat zaujmout a spojovat lidi na Moravě, ve Slezsku, v Čechách, lidi vzdělané, lidi nevzdělané. Takže obecně na tom, jestli dokáže spojovat. Určitě nejste sami, kdo hledá svého prezidentského kandidáta. S velkou pravděpodobností sami sociální demokraté možná bude mít hnutí ANO, to se ještě uvidí. Ale vždyť to je strašně dobře. Ne, to je o tom, že si budeme mít z koho vybrat. To nebyla hodnotící poznámka. Spíš jak uvažujete do vlastně toho celého roku 2017 o tom, jestli byste byli ochotni se s někým domlouvat na podpoře nějakého kandidáta. Toto je první fáze, to, že toho kandidáta hledáme, že se snažíme oslovovat aktivně ty kandidáty, že s nimi mluvíme, tak pak samozřejmě fáze druhá, to, když ten kandidát nebo někdo z těch kandidátů, s kterými jednáme, řekne ano, já do toho chci jít, tak pak samozřejmě kromě té logistické podpory je podpora, že bychom se jako politici měli snažit oslovit jiné strany a říct, nám se líbí tady ten kandidát, milí členové TOP 09, ODS, KDU, ČSL, ČSSD, ano, neuvažovali byste o tom, že byste také tohoto kandidáta podpořili? To je samozřejmě logické a to je ta druhá fáze. Pane předsedo, děkuji za rozhovor. Já také děkuji, hezký den. Naschledanou. Naschledanou.